Jsem poslouchal jako beránek, divoška. Zasloužila by. Jedině metal, pánové.
Tak ho zamešle. Ty nevíš, co je to bohoslužba Krocanova. Ty si nikdy neuctíval Krocana tím, že by si pálil jeho brky. Nejvyšší ze všech božstev. Hej, já bych ho upálil na hranice. Na začátku nebylo nic a pak se ozvalo zahudrování, pak se objevil Krocan. A tak vzniknul svět, vole. A další se vidí pálil a dal nám trávu, ty vole. Tak to se vzývá Krocan, ty vole. Proč tam je pořád ještě čučíš? Ty to musíš chápat, ne? To už to chápu, nebo jo? Přesně, a to máš složit páseň. Není kluky. Jinak jsem chtěla říct, že mě dneska vyvojí, jo. Jím se už tě nedostává.